vás vítám, tady je Rajniš. Vítám vás u měsíčního siderického výkladu. A teď se podíváme na to, když kliknete na odkaz v popisku tohoto videa, jak zjistíte, kde vám stojí měsíc ve vašem siderickém zvěrokruhu. Tady už vidíte, že jsem na stránkách Athena Chimenty, což je můj online spolupracovník, řekněme, konzultujeme spolu nějaké věci. A na stránkách se přesunete sem níže, kde najdete Sidereal Chart Calculator. Tam si kliknete na zobrazit víc. Chvilinku si počkáte a objevíte se tady. Možná bych vám mohl dát ještě pod ten odkaz přímo vlastně odkaz na tenhle ten kalkulátor. Nicméně tady už si zadáte svoje jméno, já tady napíšu teď třeba Lukáš mi chodí a dáme mu třeba rok 1985, že se narodil v březnu 15. a napíšeme, že nevíme přesně ten čas narození, to tady zaškrtneme, jinak bychom tady vyplnili hodinu, minutu, vteřinu. Dáme tadyhle greenický nebo možná dáme, ale víte co, zkusíme Semily třeba. co já jsem, Semily. A nebo ne, Praha je taková, že Praha. Čekejte, on to tam vyskočilo, asi to bude Prague Czechia. Tak. A dáme Generate Chart. Tohle je důležitý, na to kliknem. A tady se nám vygeneruje zvěrokruh. A pokud chcete vědět, jaký pořad máte shlédnout v tomto případě, tak vidíte tady to znamení, což je znamení měsíce. A v tomto siderickém inekválním zvěrokruhu stojí ve Střelci. Takže se budete, nebo Lukáš by se díval na měsíční siderický výklad ve Střelci. A když se vrátím k siderickým kompasům, které jste zvyklí sledovat, tak pak byste se řídili sluncem. A v jakém znamení je? Ano, že takhle jednoduše si můžete zjistit, jak na tom jste, proto vám dávám ten odkaz, no a teď už si užijte svůj výklad. Vítám všechny, kteří mají měsíc ve znamení Panny v inekválním siderickém zvěrokruhu. A stejně jako ostatním i vám nyní řeknu, že po shlédnutí tohoto videa můžete kliknout na to, které je ve spojení s vaším sluncem, tedy na to, na které jste se byli zvyklí dívat v siderickém kompasu. Tak. Majak Saniel, který nám padl doprostřed, představuje iluzornost, kterou nám přináší měsíc. A Majak Saniel je vyšší záměr loučení reinkarnace. Zdá se, že máte určité iluze ohledně své vnitřní síly. Můžete se cítit, že jste dostatečně silní, kvalifikovaní na to, abyste zvládli situaci, která může být spojena s organizací. Protože Chavayahil, který je nad Majak Sanielem, poukazuje na to, že něco přichází do vaší cesty. Něco, co může přinést peníze, ale zároveň s tím je spojitá jistá složitost. A přestože jste tvůrčí a přestože jste odvážní, tak nemusíte mít dost sil k tomu, abyste tu situaci zvládli. Přestože si myslíte, že si tím něco zlehčíte, že si tím zkrátíte cestu. A ten důvod, proč si to myslíte, je, že tu je vliv duchovní pýchy. Je tu odvolání se k nějakým starým schopnostem, zkušenostem, ale je tady určitá pravda vyšších sil,
která do této záležitosti už vstoupila. Takže to, co je na snadě, je spíš odpojení od toho, než že byste vstoupili do toho. A výsledkem je potom jistá tichá moudrost, která říká, abyste dosáhli svých cílů, potřebujete připustit odpor k věcem, situacím nebo k lidem. To je zajímavé, protože tady to skoro vypadá, jako že se do něčeho chcete pustit, do něčeho, co vás naplňuje, co vás baví, co vás rajcuje. A Kaziel to celé vlastně relativizuje. Vy se chcete pustit do něčeho, k čemu cítíte odpor, vlastně vnitřní odpor, anebo k části té záležitosti. Možná máte nějaké výtky k tomu, jak je to zorganizované, jak to někdo zorganizoval, jak to někdo naplánoval. A místo, abyste byli pomalí, pevně spojení se zemí, prodýchávali to srdcem, tak vlastně už přinášíte nějaká řešení, nebo chcete přinést. A tím se od toho vlastně odpojujete. Ta reinkarnace, o které jsem tady hovořil, to mi přijde jako nějaký příslib, který vy si dáváte, že něco by oživilo vaši situaci, váš vztah, vaši práci. Ale je to jenom mýlka. Takže před vámi je pouze neznámo a prázdno. Pouze neznámo a prázdno. A nespokojenost. No a Momagahash, který nám to vlastně symbolicky otevírá, tak hovoří o tom, že se nesnažíte moc o otevřený vztah s lidmi. Že vlastně na nich nějakým způsobem lpíte. Že nějakým způsobem lpíte na situacích. Na lidech. Že jsou tady určité rezervy. Já samozřejmě, že Momagahash znamená přesně ten pravý opak. Ale tady ho máme pod vlivem toho Mayaksaniela. Takže vy se tu od něčeho oddělujete. A ve výsledku se oddělujete od hojnosti. No, Gakáš potřebuje nějakou vizi. Potřebuje, aby člověk viděl, co si vlastně přeje, nějaké nové začátky. Člověk to potřebuje tvořit. Ale když o tom hovořím, tak ten Gakáš je úplně sticha. Že z těch karet je cítit obrovský kalkul. Že když zkrátka, tak zkrátka, abych byl někde dřív a něco získal. Ne proto, abych něco pochopil. Ne proto, abych se naplnil mírem. Ne proto, abych byl vděčný. Je zajímavé. A ten Beviel tady by mohl dobře posloužit, kdyby jsme poděkovali za složitou cestu životem, která je velkým darem. Ale já mám dojem, že jakmile se něco zvrtne, jakmile něco není podle vašich představ, tak tam je spíš energie zavržení. Tak co s tím uděláme? Jaké jsou vaše sny, se vlastně ty karty ptají. Jak Beviel, tak Gakáš. Víte to vůbec? Je zajímavé, že jediné, co vás tady omluvá, je Mafakiel, který mě říká, že se ve vašem životě objevili lidé, kteří intrikují, kteří vám nepřejí, kteří vás otravují svým jedem, kteří vám podsouvají myšlenky, které vlastně posilují vaši negativní část. A vy byste potřebovali to všechno negativní a jedovaté uvolnit do vesmíru, jak říká Kachiel. A vlastně se i odpoutat od těch lidí. Mně přijde, že jestli nějaké odpojení, tak od lidí, kteří vás infikují.
Přizvi do svého nitra pomocníka. To říká Kaziel. Když se odpoutám od lidí, kteří mě infikují, tak uvolním jed, ale potřebuju se ještě nějakým způsobem dát do pořádku. Takže budu muset pozvat do svého nitra něco, co mě vyživí, naplní. Skutečná změna nastává uvnitř vás, říká Bevial. A jakmile to i vy pocítíte, tak lidé kolem vás taky a začnou odcházet. Tam jako kdyby bylo důležité, abyste už neskákali lidem na to, co vám říkají. Abyste si pevně stáli za svým. Když někdo řekne, že je dneska hnusně, tak abyste řekli, mně se ale dneska líbí, jaký je počasí. Aby tam nebylo, že s ním tu hru hrajete. Já vím, že to teď říkám tak jako jednoduše, ale tady ta karta pro mě teď reprezentuje zhluk opravdu lidí, kteří vědomně infikují druhé. Ne nevědomně. Vědomně. Rejí, protože nejsou spokojení. Nejsou spokojení. A vůbec nezáleží na tom, jestli se jim daří nebo ne. Nejsou spokojení. A jenom tak ryjou, aby prostě vytvořili půdu pro ten svůj jed. Přenáší pocity viny na druhé lidi, že za to můžou, jací jsou. Umravňují. A přitom vy tu duchovní zralost máte. Vy jste duchovně dospělí. Chodí mi vzdát upřímné díky za vše, čeho se vám dostává. To by mělo být to, co vás povede jako ponitce těmi dvěma měsíci. A kdokoliv vás bude svádět z téhle cesty, tak víte, že ve vás podporuje ten jed. No, tak ať se vám v tom zadaří. A my se uvidíme v únoru. Mějte se krásně.